v první půli Brno trošičku víc hrálo vejš, takže to pro nás bylo trošičku snažší, že jsme měli ten prostor za nima trošičku otevřený a mohli jsme tam chodit těch prostorů. V druhé půli se Brno zatáhlo, my jsme prakticky celou dobu dobývali a až na nějakých pár věcí jsme se tam v podstatě nebyli schopni moc dostat, takže z toho to asi pramenilo, že to tak vypadlo, že ta druhá půle je horší, ale jsme byli na míči prostě, ale nejsme nebezpeční. No, kulevo, tak to je jedno, kdo ten tu branku dá, jako, tak já jsem samozřejmě foulovat nechtěl, penalcům dělat nechtěl, tam jsem prostě trošičku to hasil a bohužel stalo se a tak jako trošku jsem to napravil, ale ten gol dá, kdo dá, tak to je jedno. Jo, tak rozhodně gol platil, takže to je jedno, jaká byla, kdyby to bylo z 30 z dálky nebo takováhle šmudla, tak gol platí pro mě z pozbuzení dalších zápasů. A že to bylo do sítě Brna, tak taková pikantnost jenom. No. Těžko říct, tak samozřejmě jsme chtěli ty zápasy vyhrávat, ale pro nás bylo taky důležité zkusit tam nějaký taktický záměry a hráče na různých postech. Takže učili jsme se něco, co bychom chtěli pak předvádět v té lize a věřím, že v lize to pak protrhneme a budeme vyhrávat. Jo, tak určitá výhoda to samozřejmě být pro nás může, potom stále, když se rozjede, tak samozřejmě je to velmi těžký soupeř, bylo to těžký soupeř i teďka, ale vzhledem tomu, jakým počtu trénovali a jak jsou prostě teďka rozdíleně všichni nachystaní, tak pro nás to může být pozbuzení, že vlastně nemáme co ztratit v tom zápase a samozřejmě chceme zvítězit. No, se cítím dobře a se cítím všude dobře, kdy mě trenér dá, takže pro mě to není problém hrát tam nebo tam, když mám možnost si na to zvyknout, trošičku mám čas se s tím zžít, takže s trenérem jsme si řekli, že mi je to vlastně jedno a ty trénuju beka a soustředím se na to, abych hrál co nejlíp tam. Řekl bych, že náročná. Bylo tam super, že jsme měli fotbalové věci, učili jsem se nějaký taktický záměr, jak už jsem říkal, ale bylo tam i běhání a myslím, že toho bylo dost a že věřím tomu, že budeme dobře připraveni. Teďka trošičku ještě ta únava dobíhá, ale věřím, že tam ten týden to trošičku se to zhoupne a na slávě budeme nachystaný a budeme v formě.